No pojďte, vy jste si objednala taxi R5, ne? Levá noha, zadek, patr na hlavu. Ježiš. Opatrně, tak, zavří dveře, bum. Kdyby náhodou se vám udělalo špatně. Víte, já spěchám. Tak jo, připravena. Já nevím, jestli možná radši nepůjdu pěšky. No to v žádném případě. To už... A řidičák na to máte teda, jo? Mistr republiky, jo. No, já ještě taky Evropy. Já bych se potřeboval zahřát pneumatiky. Super, a tohle se můžu držet, jo? Oh.